A já tady mám první velký problém, je to od jedné paní, a tady píše, manžel si zásadně holí penis, jen když jede pryč. Tvrdí, že ze zvyku. Příjemný to ale není. No tak jestli je to dlouhá cesta, tak samozřejmě se asi snaží zabránit nějakému zapaření třeba, jo? Takže bych to věděla, ano. Aby tam nevzniklo nějaké opruzení, to je samozřejmě nepříjemné potom. A pak si myslím, že vám určitě nechci dělat ostudu, jo, někde jinde. Že prostě on je chlapec vychovaný a ví, že by vás tímhle mohli, že by si ta jiná řekla, no to je ale dobytek, no. Že mu ta jeho stará neřekne, že ho nevoholí. Jo, takže on chce prostě přijet z blesku tam jinam. Teď píšete, že to je ze zvyku, jo? Tak už to dělá prostě hodně dlouho. A myslíš si, že kdyby to teďkon změnil? Že mu to přinese třeba smůlu, že jo? Zvyky, železná košle, další věc, na chlupech se dost drží různé muňky, filcky, takže taky z hygienického hlediska. Že vám to domů nepřitáhne? Nepřitáhne to, no. Přitáhne něco jiného, ale muňky rozhodně ne. Každopádně mě tady to připomíná jednu mojí příhodu, kdy já jsem přitáhla do muňky. Ne, kdy já jsem přesně věděla, kdy mě můj partner, jako tehdejší partner, podvádí, jo? A to vám, přátelé, řeknu příštím vstupu. Já jsem holky měla taky takovýhle jakoby pozorovací schopnost, když jsem chodila kdysi dávno s jedním klukem, nebudu jmenovat, a on byl... On byl debil. Ne, a prostě já se vám vždycky pozdala, když mi byl nevěrný, když jsem mu otevřela pouzdro od kytary a tam bylo o pár kondomů méně. Jo. A on si prostě myslel, že já jsem asi úplně blbá, že to neumím počítat. Že mu lezeš do kytary? Věděl, že mu lezeš do kytary. Nevěděl. To bylo, no já jsem totiž, to bylo úplně náhodně, nějak jsem hledala, nevím. Prsátko. No něco takového jsem hledala. Nebo nějaký papír, nevím, něco. A našla prostě, si prcátko. No a našla jsem normálně balíčky kondomů a říkala, co má kondomy, teď to jako ne to. No a pak jsem si, tak jaká ta intuice, jo, ženská, jak funguje, jak jsem se podívala, když se právě vrátil z takovýhle nějaký cesty a najednou tam o jeden jako balíček, jako jeden ten velký balíček. Balíček, jo. No, jako mý. Tak doufám, chlapec byl výkonej. No. Doufám, Verčo, že jsi byla zodpovědná a doplnila si tam zásobu, protože už si nechtěla, aby chlapec tahal nějaký. No samozřejmě. Byli domů. No. Samozřejmě, já jsem mu pak doplnila pořádně, no. Chlapci. On taky doplňoval Veroniko, nebo já vím. Další otázka, holky. Píše tady nějaká Anička. Jak snést přítelova nejlepšího kamaráda, který je totální vůl? A to je poměrně klasický problémek. I opačně, špatně chlapci snáší naše kamarádky, že jo, holky? Verča moc nechodíme radši. Jak to bylo dávno. Jak prostě tolerovat zpřízněnou duši toho druhého, že jo? Já právě nevím. Já taky nevím. Jako je vždycky trošku divný, že ty si rozumíš s někým. Kdo si rozumí s někým takovým? S někým takovým, s kým ty si vůbec nerozumíš. Jo? Ale tak je taky o tom, že ty lidi mají asi společný jako, že vždycky je těžký, když třeba byl naražet na nás, jo, takže my si jako rozumíme a chtít po našich partnerech, aby se třeba taky jako rozuměli, nebo rozuměli si s váma, nebo se mnou, to je jedno, takže to je jako těžký, že jo. No, tak mohli by být minimálně podobně naladěný třeba humorem, ne, protože my ale s nima vždycky... jsme kvůli tomu, že máme stejný, já jsem kvůli jiným hodnotám, který má. Zrovna humor to není, ale má daleko větší. A jo, hází to tam posahle poslední, nebo tam hází. Ale má pro mě daleko zásadnější věci, než takže což je docela dobrý. To ne, já jsem vždycky měla naštěstí, nebo můj chlapec měl vždycky naštěstí okolo sebe docela fajn kamarád, já jsem to asi nikdy nemusela řešit, takže já vlastně nevím, jak poradit. Vy to víte? Tady já jsem úplně v konci. Já taky právě nevím, mít ráda, ale přijmout. Musíš ho přijmout, no, protože je to prostě kámoš tvýho chlapce. Jako těžko mu zakážeš, aby se asi jako stýkali, že jo. Samozřejmě nejhorší je takový to, jak ti třeba frajer tahá tvýho frajera do hospody, že jo. No a to právě tak není, ale třeba, víš co, já jsem taky schytávala za to, že Veroniku tahám do 5 do rána a přitom to byla ona, kdo mě tam tahal, jo. Víš, že to nemusí jakoby být zrovna ten... No ale občas, když já už jsem chtěla ve 3 vody, tak Martě, ale ve 4 si byla ráda a už to bylo opak. Píše nám tady slečna, jo, jaký máte názor na bydlení s rodiči přítele? Chce u nich zůstat navždy. Já 22, on 35. Spolu 4 roky. Co dělat? No, já jako matka syna, to samozřejmě schvaluji. Já se těším, že u mě zůstanou chlapci prostě někde u sukně, doma na gauči prostě, že jo. Tam budou co nejdýl.
No, tak nebo ne, budou mě štvát. Ježišme, já myslím, že budeš tak strašně ráda. Ty jej budeš štvát. A teď se mi, že tam ještě přitáhne starou a nějakou, ty tam... No ne, tam to nesmí samozřejmě. Jo takhle, ještě bez starý, jo, tak to chápu. To ať se scházejí venku. Ale já myslím, že to není normální úplně, aby no? 35-letý kluk chtěl bydlet do smrti s rodiči. Takhle, ono tobě je 22, jo, takže ty jsi jako mládě pro něj, to je krásný. Otázka je, jestli on u té maminky nechce být, protože ty mu nevaříš, jo, že by se chtěl prostě nažrat. A ty třeba vařit neumíš, nepereš. Nebo nevaříš, nepereš a on prostě chce, má hlad a nechce chodit ve špinavém tričku. Jo, tak třeba, jestli není náhodou, chyba v tobě. Já jsem měla třeba přítele, který měl závislost na svojí matce, my jsme bydleli u jeho maminky vlastně v bytě, protože ta se odstěhovala k příteli. A ona tam vždycky každý víkend prostě docházela uklízet, jo? Takže já jsem tam vždycky něco srovnala, ona přišla, přerovnala to zpátky. Jo, a to mi bylo teda dost nepříjemný a už jsem nesnášela i tohle a to ona tam byla jednou týdně na to, že jako žít někde s rodiči a s cizí jako dvě ženský na jednom smetišti, myslím si, že nemůžou fungovat. Najdi se nějaký mladšího, prosím tě, jo, zhruba o 14 let mladšího třeba. Veď, Marťo? No tak to by zavřeli ještě. To je pravda. Holky, tady se ptá jedna slečna na věc, která by mě teda taky zajímala. Odkud se mi v bytě berou moly, když jsem všechny šuplíky s jídlem prošla a uklidila? Boj s potravinovými molama je nekonečný. Nenávidím to a je to všude. Je to dokonce i u Verči, která... Je. Jako je strašně pintlik. Nejsem prase. Nejseš prase no, a jsi magor na úklid. My to teď řešíme. Já už jsem vyhodila z té potravinové skřínky snad úplně všechno. A já jsem zase včera objevila mola a housenku. Nesnáším to. Já teda teďko nemám, ale možná protože jsem tam krátce. Ale měla jsem je ve starém bytě a tam to teda bylo brutální. A já jsem měla tam dost i šatní moly teda. To jsou jiný. Já jsem třeba, to jsou přes koleno, ale já jsem třeba vůbec netušila, že se drží třeba v čokoládě. No jasně. Já jsem pak od teba vyhodila čokoládu, to byla celá prožraná. Říkám, aha, tak to je to semeniště. Ona už ti tak dala. Právě, s tím semeništěm těch molů. No nevím, prosím, kde se drží strouhanka, že jo? Mouka, oříšky, všechno. Oříšky, klasika, no sušenky, ty pavučinky. No, já jsem jako, jak jsem uklízela, tak jsem našla, já jsem měla takovou jako výstavku kukuřic. No Provence, ne? Měla jsem jako pověšen a v tom ty si takový český Provence. Český Provence, no. A tam všude byly, takže to bylo taky dost nechutný. Oni samozřejmě na to existují takový nějaký lapač na ty moly, ale pozor, odborníci tvrdí, že samozřejmě tím, že to přitahuje ty moly, tak to přitahuje ty moly i zvenčí a čím víc tady těch lapačů tam máte, tím víc se máte těch molů v té skříni. Takže na tohle fakt poradíme se vším možným, ale s molama fakt ne. Jo, holky, tady to si myslím, že v tom se pozná hodně z nás, teda z vás. Jako z vás tam, ne tady, jako prostě... Ne z našeho studia, ale z vás, my tam nejsme teda, jo. Teda takhle, já se v tom taky, se přiznám, se v tom poznám, ale začala jsem si se zadaným šéfem. Jo, já, že to neznám. Já se zamilovala a ničí mě to. On je nad věcí, jak vedle něj dál pracovat. Blbě, odejít. Výpověď. Ale chápeš, to je to. Že ty přijdeš v dnešní době, přijít jako o práci, jakože jedna přijdeš o chlapa, do kterého jsi zamilovaná a ještě přijdeš o práci, protože většinou přece, když máš nějaký bolístko, tak to třeba léčíš jako prací, hodně práce, no a ona bude úplně, to je... No to se usouloží a upracuje, ale tam ta slečna udělala chybu už na začátku samozřejmě, protože k tomuhle vůbec nikdy nemělo dojít, protože co je v domě není pro mě, že jo, to víme všichni. Ano. A když už se to teda stane, tak... Hele, já jsem to vždycky ukočírovala. Teda kamarádka to vždycky ukočírovala. A ty jsi nikdy samozřejmě nezačala s někým zadaným. Ne. No ale třeba můj muž zadaný byl v době, kdy já jsem si jeho jako šéfa, že ho našla. Nebyl teda s partnerkou, s kterou máte nízké jako dítě, to ne. Tam šlo hodně, Veroniko, tam šlo to točit, netočit. To samozřejmě, tam já jsem za všechno, co jsem měla, jsem do toho vložila. Ale taky to byl můj šéf a taky byl zadaný. No a... Tak on to má, on to má na párku podle mě z toho důvodu, že on ví, že ty ne, no. Co já ne? Ne, ta paní slečna. Nebuď z toho vačná. Takže jakože málo dělá vofuky, jo? Dělá málo vofuky, no. Měla by začít dělat trošku vofuky, že ty chlapi jsou tady v tom dost majetnický a jakmile uvidí, že by ona by mu mohla frnknout. Jo, to je pravda. Tak on se na tu chvilku, ale na chvilku zase, on se zase stáhne na chvilku a začne... Třeba začít koketovat s nějakým kolegou. Jo? Aby to ten šéf viděl. To by mohl vyhodit oba.
jo. No tak to jste ztracená, to sorry, to nic. Já tady mám jeden teda z posledních dotazů, jo, pro dnešek, nebo poslední dotaz, tady si myslím, že je docela aktuální k tomu, že se blíží 12. hodina a za pár hodin šťastlivci zítra stávají do práce, ano. Že jo, méně šťastliví nevstávají do práce. My šťastní, já spím. Ano, prosím vás, tady Zuzka se ptá, nikdy nevstanu na první budík, jak na to? Jo. Hmm. To já znám, to já jsem taky nikdy nevstala a je to strašné. Já jo, ale mě ti to cinkne, buď se zbudím těsně předtím, než to zazvoní, takže za minutu, já nevím, třeba 7 nebo 8, a nebo když to zazvoní, tak já okamžitě to si sednu, zacvaknu a jdu do koupelny a jdu se sprchovat. No ale ona to nevstane, tak jako jak no. To má udělat, tak třeba já bych radila ten budík si dát daleko pod postele. No, ono to nezabírá, můj chlapec ho má u hlavy a takhle ho nechá zvonit, dokud se sám nevypne, tak je to nechá v procesu třikrát třeba. Takže to furt zvoní, je tak. On není zbuzený, ale já jo. Je tak. A nemůžu spát dál. Tak si to dej ty vedle hlavy a když to zazvoní, vezmi skleničku vody a vyliješ to na Pepíka. Jako by takovej, víš, takový dominový efekt. Jo, tak já nemusím vedle hlavy, a to doslyším, je vedle to jít jeho hlavy, ale asi ho praštím teda něčím, takže byste potřebovali něčím praštit možná. Takže na to, abyste vstala, poprvé potřebujete partnera vedle sebe, jo? Nějakého pořádně záškodnického. To by nemuselo být problém. To by nemuselo být, možná většinou všichni každý druhý. Škodolibý, přesně. Přátelé, zbývá nám tady spoustu ještě dotazů na zítřek, takže se jim určitě budeme věnovat a budeme se těšit zítra v 10 hodin večer. Dobrou noc. Dobrou. Dobrou. Evropa 2.